know, it's still a very new way of being in relationship. Je to pořád ještě hodně nový způsob, jak být ve vztahu. To recognize and be able, both of you, to allow your partner to enjoy being with someone else. Uznat a dovolit partnerovi, aby si užíval být s někým jiným. You know, it's certainly not conventional. Rozhodně to není konvenční. And you know, the soap operas, the movies, the pop songs. Všechny jakoby popové písničky a všechny filmy are full of messages about possessiveness and jealousy and grief and you belong to me. Jsou plný jako nějakých poselství o žárlivosti a nebo o vlastně vlastnění a ty patříš mně a plný takového žalu ohledně toho. There's endless codependent propaganda in all the soap operas. How could you do this to me? A ve všech jakoby seriálech je totální propaganda podporující vzájemnou závislost, jak bychom to mohli udělat a tak. And the fact that there's so much of this, it's like 80% of what's out there in the media. Je to v podstatě tam toho venku tolik, jako 80% toho, co je v médiích, je tohle. The fact that there's so much of it tells you that this must be going on in everybody's relationship. Je vlastně jako vám to vnucuje myšlenku, že to je něco, co se musí dít ve vztahu každému. How come it's such an issue? Proč je to takový problém? And then you come here and you discover why it's such an issue. A pak přijdete sem a zjistíte, proč je to takový problém. Because it's just very natural to be attracted to somebody with whom you feel energy. Protože je to prostě jenom velmi přirozené, jako být přitahován k někomu, s kým cítíte energii. And it's very rare that the only person that you're ever going to feel energy with is your partner. A je velmi vzácné, aby jediný člověk, s kým kdy za celý život budete cítit nějakou energii, bude jenom váš partner. And then, you know, it raises the whole issue. A to vlastně jako vynáší celý to téma. And it's a very real and rich dilemma. A je to velmi takové reálné a takové hutné dilema. You know, to be in your partnership, to love the one you're with. A být ve svém partnerství, milovat toho, s kým jste. And to feel free or not free to play with people that you're just attracted to. A cítit svobodu nebo necítit svobodu, se hrát s těmi, s kterými se cítíte přitahováni. And it's true, of course, that there is an element of uncertainty. A samozřejmě je jasné, že je tam prvek nějaké nejistoty. Maybe, and it does happen. A možná, že se to stane. You connect with someone else, you start enjoying them, and the enjoyment turns into a love story. Že začnete se s někým, jakoby se propojíte se s někým, začnete si to užívat a ten požitek se změní opravdu v milostný příběh. And things go bad between you and your partner because of the jealousy that one or other of you is feeling and the fear. A kvůli té žárlivosti vlastně se věci úplně pokazí mezi vámi a partnerem. And feeling like you're imprisoned and you're not allowed to do that, you're not supposed to do that, so feeling guilty. A začnete se cítit jako ve vězení, protože budete mít pocit, že to nesmíte, a tak se začnete cítit vinní. And then you get resentful of your partner who's being so jealous and possessive. A pak začnete cítit zášť vůči partnerovi, který je tak jako majetnický a žárlivý. And meantime you're having a very pleasant love story with the person that you met that you feel this attraction to. A mezi tím máte tu velmi příjemnou love story jako s tím člověkem, kterého jste potkali. And it can and often does cause the relationship to break down and you find yourself being in a relationship with somebody new. A velmi často to nakonec způsobí, to, co se často děje, je, že to znamená konec toho vašeho původního vztahu a že jste najednou v novém vztahu. And you have a beautiful love story together. A máte spolu krásnou love story. And then one day you see somebody and you feel energy. A najednou potkáte někoho a cítíte zase energii. And you're attracted. A jste přitahováni. And so it goes on. A tak to pořád pokračuje. And gradually maybe you learn. A nakonec se možná poučíte. After the second, third, fourth, fifth marriage. Třetí, čtvrtém, pátém manželství. Something begins to click. Že najednou vám tady začne něco spínat. That running after your pleasures and making them into something. Že honit se za svými potěšeními a dělat z nich něco.
that destroys your relationship dělat něco, co zničí váš vztah, is what you do to save yourself from something in being with somebody that you're afraid of. Děláte proto, abyste se ochránili před něčím, čeho se bojíte v tom svém vztahu, který máte už. That you don't know how to deal with your sense of feeling trapped if you're with someone. Že nevíte, jak se vyrovnat se svým pocitem, že jste v pasti, když jste s někým. Or it brings up stuff from your childhood and you don't know how to deal with it, and so it's easier to go somewhere else. Že nebo najednou cítíte nějaké věci z dětství a tak je pro vás snaží třeba někam jinam. So, that element is there in being in relationship and connecting with anybody else at all. A tenhle ten prvek tam prostě je, když jste ve vztahu a propojujete se s někým jiným prostě. And the fact is that if you really are in a love relationship with someone, a skutečnost je taková, že pokud jste opravdu v milostném vztahu s někým, then it's like you just described, David. tak je to tak, jak si právě Davide popisoval. You go, you play, jdete, pohrajete si and you come back to your partner, a pak se vrátíte k partnerovi. and you feel loved and you feel loving. A cítíte se milováni a milující. And you see how in love you are with each other. A uvidíte, jak jste do sebe zamilovaní. And you're nurtured by the fact that it isn't your demons that are hounding you from him or her. A cítíte, že jste vyživováni tím, že vidíte, že to nejsou vaše démoni, kteří vás jako udržují s ní nebo s ním. Your relationship isn't somewhere that you get beaten up for going out and playing. Že váš vztah se nenachází v místě, kde jste nějak jako trestáni za to, že jdete někam jinam, kde se užijete. But it's somewhere you return to and feel loved. Ale je to místo, kde se vrátíte a tam jste milováni. Because the love is really there between you. Protože ta láska tam mezi vámi opravdu je. And I kind of see relationships as being one of two things. A já tak nějak mám pocit, že vztahy bývají buď jako jedna ze dvou věcí. Either they're love relationships or they're learning relationships. Buď jsou to jakoby vztahy lásky, anebo vztahy učení se. If you're in a love relationship, then whatever you're learning, whatever you're playing with, whatever you're exploring, když jste ve vztahu lásky, tak cokoliv, co se učíte a prozkoumáváte, is all flowing into your love with each other, because this is the ground of your relationship. Tak to všechno jakoby vplouvá do toho vašeho milostného vztahu, protože láska je vlastně jakoby základnou toho vztahu. That you really love each other. To, že se opravdu milujete. The learning relationship, yeah, the love is there. A ten vztah, kde se učíte. And so are lots of other things. Ano, láska tam je a stejně tak i spousta dalších věcí. And being with this person, a být s tímto člověkem, it's coming out of your attraction, your desire. Je, že vlastně jako vystupujete z té své touhy a přitažlivosti. But it's not grounded in real love. To vychází z té přitažlivosti, ale není to zakořeněné ve skutečné lásce. It's grounded in pleasure and desire and sensation. Je to založené spíš na potěšení, touze a nějakých pocitech, senzacích. Wanting someone to save you from being alone. Na tom, že chcete, abyste měli někoho, kdo vás zachrání před tím, abyste byli sami. That's probably the most common. To je asi to nejběžnější. God knows what percentage of relationships in the world are based on being with someone because otherwise you would be lonely. Jen Bůh ví, kolik vztahů na světě je založených na tom, že prostě potřebujete někoho, kdo vás zachrání před tím, abyste se necítili, že jste sami úplně. And that's not love. A to není láska. That's save me. To je zachráň mě. And when it's like that, your relationship is something in which you're learning all the time. A když to takhle je, tak váš vztah je něčím, kde se celou dobu pořád učíte. And there comes a point often in the learning where you've learned enough that you no longer need to be with this teacher anymore. A potom tam přijde nějaký okamžik, kdy zjistíte, že už jste se naučili dost a že s tímhletím učitelem už nepotřebujete být. Your partner in the relationship being your teacher, and there comes a point where you say goodbye. Že ten partner je pro vás ten učitel a přijde okamžik, kdy chcete říct s Bohem. So that's what I mean when I say, there's the love relationship, there's the learning relationship. A to je to, co myslím tím, že jako je vztah lásky a vztah učení se. The love relationship goes on and on and on. The learning relationship, it's school.
A ten vztah lásky, ten prostě pořád pokračuje a ten vztah toho učení se, to je škola. When you graduate, you leave. Jakmile odmaturujete, tak prostě, nebo máte promoci, tak odejdete. And you go to college. Nebo odmaturujete a jdete na vejšku. And when you graduate from there, etc. A když odpromujete na vejšce a tak dále, a tak dále. And of course, often it's a mix. A často samozřejmě to je jakoby směsice. The love and the learning are both happening. Že se tam děje jak láska, tak to učení se. So, I really appreciate the complexities that are here for you who are here with your partners. Takže opravdu si cením těch všech složitostí, komplexit, který slýchám od vás, kdo jste tady s partnerem. And in every way I can, I want to support you in looking after your relationship. A já vás moc rád podpořím jakýmkoliv možným způsobem v tom vašem způsobu vztahu. Whether that means really encouraging you to celebrate the fact that you only want to be with each other. Ať už to znamená, že chcete oslavovat tu skutečnost, že chcete být jenom spolu. Or to be able to love each other when one or other of you wants to go play. A nebo že se chcete dál navzájem milovat, zatímco jeden z vás jde někam jinam si pohrát. Because they're both so valid. Protože obojí je velmi cenné. And I just want you to be in the experience that nourishes you and your partner. A já prostě chci, abyste byli v té zkušenosti, která vyživí vás a vašeho partnera. This podcast is of Lowen talking in one of his Art of Being workshops. You will find full information about the Art of Being at artofbeing.com.